Všem přeji krásný dobrý večer, ať už jste příznivci těžby Bitcoin či jiných kryptoměn, je to úplně jedno a zároveň nemusíte mít ani páru, jak se říká, o této práci, když to takhle řeknu v uvozovkách práci, protože se jedná o zcela pasivní příjem v tomto systému. Já jsem se rozhodl udělat druhé video zhruba po 14 dnech, co jsem v systému. Dále jsem objevil takovou skvělou vychytávku, kterou vám v tomto videu představím, jak se to dá krásně propojit s projektem CryptoMine, že vlastně vytěžené bitcoiny nebo altcoiny v systému CryptoMine jednoduše můžete odprodat ještě za vyšší cenu nebo si je okamžitě směnit za peníze a ty následně si i hned odešlete buď na váš bankovní účet, či na EgoPay a další procesory. To si představíme tedy v tomto videu, takže abyste věděli, že se opravdu tato investice do těžby Bitcoin nebo jiných kryptoměn vyplatí. Pro ty z vás, kteří nevědí, co je Bitcoin, co je těžba, když takhle mluvím, nic se neděje, nemusíte mít vůbec žádné znalosti v tomto systému, a přesto budete vydělávat, pokud se rozhodnete zainvestovat. Samozřejmě informací o Bitcoin a jiných kryptoměnách, prostě jak vše funguje, naleznete na internetu, stačí napsat do vyhledávače, do jakéhokoliv vyhledávače Bitcoin nebo těžba Bitcoin a vylíte vám tisíce informací, takže můžete studovat, až se z vás bude kouřit, jak se říká. Ale těch informací je opravdu mnoho a myslím si, že je to i možná i zbytečný všechno o tom vědět, že je to opravdu, když to čtete poprvé, tak z toho moudrý nebudete. Ale proto tady nejsme, my jsme tady proto, aby jsme vydělali nějakou tu korunu a že se ty koruny v tomto systému vydělat dají, o tom jsem se přesvědčil už během těch 14 dnů. Pokud se tedy rozhodnete vstoupit do systému, na mém kanálu YouTube najdete první video, které jsem, jak jsem říkal, dělal zhruba před těmi 14 dny, když jsem začínal. Uváděl jsem tam také, že jsem v kontaktu s majitelem webu CryptoMine, jsem s ním v kontaktu stále, skoro denně. Pořád mám nějaké dotazy na vylepšení, na ten automatický reinvest v tomto systému, takže na to mi bylo zodpovězeno, že na tom budou pracovat, takže to bude možné a dále mi sdělil skvělou věc, že do tohoto systému bude možnost vkladu, čili depozitu z kreditních karet i z bankovních účtů, takže to jen tak nějaké společnosti nepovolí, kdyby to byl podvod, jak se říká, ale určitě CryptoMine je solidní společnost, jak jsem říkal v prvním videu, je to licencovaná společnost United Kingdom. Takže půjdeme na to. Pokud se tedy rozhodnete, kliknete na link v popisu tohoto videa nebo na jakýkoliv link, který tam najdete, když jste video zkoukli třeba od někoho jiného, tak samozřejmě, že tam ten link bude jiný, ale to je úplně v pořádku. Všechny ostatní odkazy prostě na tento systém vždycky naleznete v popisu videa i kontakty na mě. V tom prvním videu je ukázaná ta registrace, tedy to už si ukazovat nebudem, to je velice jednoduchý, objevíte se na této straně a klikáte na novou registraci, dále vyplníte jednoduchý formulář a tím pádem jste zaregistrováni. Na té úvodní straně vidíte hned cenu vlastně za 1 THS, tedy 1000 GHz, je to $385. Vy můžete začít v tomto systému od investice 0,1 THS, tedy za $38.50. A ten minimum vlastně vám bude dělat zhruba 60 až 65 centů denně. Je to podle kurzu Bitcoin, může to být samozřejmě i trošku méně. Takže to minimum, s kterým můžete začít s tou investicí, je zhruba těch 800 korun českých. Ta návratnost je zhruba ty 2 měsíce.
Tady máte tedy údaje, jak už jsem také ukazoval v tom prvním videu, takže s tím se nebudeme zdržovat. Já se tedy přihlásím do účtu, abyste viděli, jak to u mě vypadá po těch 14 dnech. Tento web je zabezpečen, jak jste si mohli všimnout, že to aplikovalo bezpečnostní zámky při tom přihlašování. Takže tady vidíte můj účet od toho 28. řekněme. Před pár dny jsem ještě zainvestoval, takže vidíte, že mám teď 0,5 TH, tedy $2,50 denně mi to těží. Tady nahoře, jak už jsem ukazoval v tom prvním videu, máte stav peněženky aktuální. Tato částka je vlastně těžba za včerejší den, vždycky den zpátky a poslední položka je celková vytěžená částka, tedy od začátku systému. Tento systém má affiliate program samozřejmě a pokud váš klient investuje, zakoupí si ten výkon od tedy těch 0,1 THS, tak máte tedy z toho 5% do svého výkonu. Tak, to by bylo tak k tomu. Tady vidíte tedy ten postup od toho 28. Včera mi to vlastně naskočilo. Samozřejmě, jak jsem přikoupil ten výkon, takže ten zisk se samozřejmě zvýší. Takže toto už jsem také vysvětloval v tom prvním videu. Já toto video hlavně dělám ohledně, jak jsem říkal na začátku, kvůli té vychytávce, jak vlastně se to dá krásně propojit s tím, že bitcoiny si rovnou přepošlete. Tam je můžete ještě více zhodnotit, počkat si třeba na vyšší cenu bitcoin, pak je prodáte a rovnou ty peníze si můžete odeslat na váš bankovní účet či elektronické peněženky. Takže tady v tom webu se tak nějak nic nezměnilo. Když se koukneme na ten mining power, akorát nám klesla trošku cena toho výkonu, protože Bitcoin jako takový šel trošku dolů. Takže když si kliknete na mining power v tom menu, tak tady vlastně tím posuvníkem, ať už je to Bitcoin či altcoin, si můžete zvolit tedy ten nákup toho kontraktu. Připomínám, že kontrakt je celoživotní, není to omezeno a admin vlastně, nebo majitel tohoto webu, jak jsme s ním nespojení, tak garantuje minimálně 5 let kontraktu, což u jiných projektů, co jsem takhle procházel, samozřejmě není a většinou je to na omezenou dobu a ta doba je docela krátká. Takže všechny plus má určitě CryptoMine. Takže tady jednoduše posuvníkem, pokud se rozhodnete zakoupit kontrakt, si jdete buď výše nebo níže od toho minima, což je těch 0,1 THS za cenu $38,50. Dále tady máte cenu tedy za GHS, což je tedy těch 38 centů. Denně vám to bude dělat 59 centů. Návratnost tedy tady máte. Je nutné připomenout, že vlastně musíte odečíst potom z toho denního zisku takzvanou platbu za elektřinu, protože ty minery, ty těžební stroje jsou výkonné počítače a samozřejmě ty výkonné počítače odebírají dost elektřiny, takže ten poplatek tady musí být. Ale je to opravdu minimum, co se týče toho zisku v tomto systému. Dále tedy kontrakt, jak jsem říkal, celoživotní a availability instantní platby, tedy ty výběry jsou v řádu několika hodin a máte to tedy na té své peněžence. Pokud se tedy rozhodnete, vyberete nákup kontraktu, dáte purchase, potom vám tedy už ten web vlastně vede na další straně. Kliknete na Bitcoin, že chcete zaplatit v bitcoinech.
Jak jsem říkal, od ledna bude možné vklad do tohoto systému, tedy kartou a bankovním účtem, což je super, to mnoho lidem ulehčí práci, nebo učení, když to takhle řeknu, protože ti z vás, když to nikdy neviděli, tak ty bitcoiny vlastně buď musíte někde koupit, nebo přes nějaké směnárny, co jsem uváděl v tom prvním videu Vervox, tedy přes směnárnu Vervox. Můžete směnit koruny za bitcoiny. Ale teď už budeme mít druhou možnost, kterou vám tedy chci představit v tomto videu. Takže dáte nákup toho kontraktu, pak na další straně se vám objeví obrázek Bitcoinu, kliknete na Bitcoin a na další stránce se vám objeví adresu, tedy kam zaslat a kolik těch Bitcoinů. Vše probíhá velmi rychle, vlastně po odeslání té platby do několika hodin máte ten kontrakt nakoupený a objeví se vám vlastně na té úvodní straně, jak jsme byli na tom dashboard, v tom tachometru, jak já říkám. Dále máte vlastně your wallet, tedy vaše peněženku. Je to velice jednoduchý systém, není tady nic složitého. Takže tady to tlačítko zatím aktivní není, to je ten depozit, ten bude možný tedy od toho ledna 2015. A tlačítko výběru samozřejmě aktivní je. Takže já bych si chtěl teď vybrat těch $2,70, tak samozřejmě mohu. Dále transakce, tam vidíte tedy popis transakcí, veškerých transakcí, takže tady se můžete tím pak proklikávat v té historii, dále affiliates, tedy vaši členové, které jste doporučili, dále nastavení, takže tady jednoduše si zadáte. Můžete tedy měnit heslo, můžete měnit transaction PIN, takže nic opravdu složitého. A teď se již tedy konečně dostáváme k tomu, co vám chci hlavně představit. Takže jedná se o web CoinMate. Já jsem se k tomu dostal díky tomu, že vlastně jsem se včera aktivoval kartu od společnosti Dagenzia, kreditní kartu, která je také možnost objednat vlastně, a tady ten CoinMate je partnerská společnost Dagenzie. Já vám ty linky dám do popisu tohoto videa. Ta Dagenzie vypadá takto. Zde je možnost si vlastně objednat tu kreditní kartu. Stojí, myslím, platil jsem za ní tenkrát asi $20, ale samozřejmě to nemusíte, pokud ji nechcete. Ale samozřejmě potom z toho CoinMate, která s tím spolupracuje s tou Dagenzií, tak můžete okamžitě ty bitcoiny směnit vlastně za peníze nebo je prodat ještě se ziskem, protože to funguje jako trading, tedy jako obchod s bitcoinem, a hned si je vlastně odešlete na tu kreditní kartu nebo účet nebo ty elektronické peněženky, jak jsem říkal. Jen připomínám, že v té Dagenzii je nutné jako kompletní ověření vaší osoby, vaší identity, ale je to v češtině, můžete to přeložit potom v tom back office tedy, takže určitě se vám to povede, ten support, pokud by byl problém, tak komunikuje česky na té Dagenzii, takže tam si můžete tu kartu tedy objednat, pokud budete chtít samozřejmě. My se teď budeme věnovat tomu CoinMate, takže já se přihlásím, tento link na registraci naleznete také v popisu tohoto videa a ukážu vám vlastně, jak jednoduše se to dá propojit s tím účtem CryptoMine, odkud si můžete tedy potom zasílat ty vytěžené bitcoiny přímo do CoinMate, abyste zbytečně neposílali na peněženku a zase z peněženky do CoinMate, protože samozřejmě z té peněženky bitcoinové platíte stále poplatky. Tak, teď se tedy nacházíme v tom účtu CoinMate, kde máte možnost tedy okamžitě prodat své vytěžené bitcoiny
nebo je koupit, a nebo je samozřejmě prodat se ziskem, počkat si na vyšší kurz a potom je prodáte. Takže vidíte, že já už tady mám nějaký zůstatek, včera jsem si tam poslal vlastně první, vlastně ten denní zisk z CryptoMine, takže tady mám nějakých 0,019 bitcoinů, nějakou částku předtím už jsem si převedl, vlastně jsem odprodal a převedl jsem to na peníze. A zajímavé je to, že jsem to vlastně, co jsem měl zbytek na peněžence Multibit, tak jsem to poslal sem, ty bitcoiny, a prodal jsem to ještě za větší hodnotu, než jsem měl vlastně na té peněžence. Takže tento web funguje jako trading, tedy jako obchod s bitcoinem. Můžete tedy, jak jsem říkal, nakoupit bitcoiny nebo prodat. Ten vytěžený bitcoin si zašlete, z CryptoMine si zašlete vlastně sem a tady už jednoduše ty bitcoiny prodáte. Opět CoinMint vyžaduje ověření, takže jakmile se zaregistrujete a bude ten váš účet ověřen, ještě dostanete takový bonus, dostanete $1 do vašeho účtu. Takže jednoduše, když si kliknete potom na account, a už to tam tedy mít nebudu, protože ten účet už mám ověřený. Tak tady máte tedy váš profil, zde si můžete potom nahrát svůj obrázek, můžete si změnit public ID, protože když se zaregistrujete, tak to ID je číslo, takže si je můžete změnit podle vašeho uvážení. Dále položka security, takže zabezpečení toho účtu. Takže zde si můžete změnit heslo a můžete si aktivovat takzvanou dvojí autentizaci. To je pro ty, kteří využívají telefony Android a tak dále. Je to taková aplikace, vlastně kdyby se někdo přihlásil z jiné IP adresy nebo prostě z jiného počítače, tak okamžitě to chce kód, který vlastně vy máte nainstalovat na tom vašem telefonu, a vždycky ten kód se mění zhruba po 15 sekundách. Takže to není důležité samozřejmě to takhle zabezpečit, ale pokud tu možnost máte ten chytrý telefon, jak se říká, tak doporučuji tuto bezpečnostní položku také zapnout. Dále referrals obsahuje samozřejmě tento systém, takže tam najdete váš doporučující odkaz. Dále ta důležitá verifikace, jak jsem říkal. Takže tady potom nahrajete vlastně, já už to tam nebudu mít, tady nahrajete vlastně váš občanský průkaz, nějaký druhý doklad totožnosti a výpis z bankovního účtu. Tyto 3 položky úplně stačí. Já jsem tam tady nahrál ještě nějakou fakturu, ale tyto 3, když tam nahrajete, tak to stačí a jste samozřejmě informováni o úspěchu na váš e-mail. No, dále API, to už si nebudeme vysvětlovat. Log, tam najdete vlastně veškerý pohyb na účtu, přihlašování, odhlašování a tak dále. No a konečně support. Zde vlastně naleznete ty poplatky, říkám, že nejsou vysoké, je to úplně super. Jak se to dá? Okamžitě se dá říci, vlastně ty vytěžené bitcoiny můžete odprodat, vlastně směnit za ty peníze a okamžitě si je odeslat na ten váš bankovní účet buď do České republiky, nebo na ty elektronické peněženky, anebo pokud se rozhodnete pro tu kartu Dagenzia, tak i hned na tu kartu. Takže když půjdeme na ty finance, to teď ukážeme. Samozřejmě se můžete i vkládat peníze, pokud budete chtít udělat nákup bitcoinů a následně si koupit třeba výkon na CryptoMine. Takže zde jednoduše máte bitcoin, takže tlačítko na vklad bitcoinů, tlačítko na výběr bitcoinů.
tady peníze, takže zase tlačítko na vklad, takže se můžeme podívat, odkud je možno vkládat peníze na web CoinMate. Takže zde jednoduše vybíráte platební metodu, a takže vidíte, že Eurová banka, Česká koruna banka, Polská banka, EgoPay, OKPay můžete použít na vklad peněz. Když se koukneme, tady vlastně máte už historii tlačítka, jednoduché, velice přehledné. A když se koukneme na ten výběr, takže vlastně ty, jak jsem říkal, já to pořád opakuji dokola, ale říká se opakování matka moudrosti. Vytěžené bitcoiny z CryptoMine si zašlete sem na CoinMate, tady je můžete odprodat se ziskem a hned si je vlastně směnit za peníze a odeslat na účet nebo kartu. Takže tady vidíte zase Eurová banka, Česká koruna banka, Polská banka, EgoPay, OKPay a ta Dagenzie, jak jsem říkal, kde si můžete objednat přímo tu kreditní kartu v ceně zhruba těch $20. Tak, já se teď vrátím na tu úvodní stranu. Jednoduše, tedy pokud se rozhodnete využívat tento web, tak vlastně při registraci do CryptoMine uvedete bitcoinovou adresu, kterou máte vlastně na CoinMate. Tu najdete vlastně zde, takže když si ještě klikneme na ty finance, zapomněl ukázat. Dáte Bitcoin a depozit, tak se vám objeví vlastně vaše unikátní adresa, kam ty bitcoiny budete zasílat z toho webu CryptoMine. Ti z vás, kteří již v CryptoMine jsou, ta adresa bitcoinová nelze změnit v tom profilu, ta se zadává při registraci, ale pokud se rozhodnete tedy do CoinMate jít, tak stačí napsat na support CryptoMine, poslat jim adresu z CoinMate a oni vám v tom profilu změní. Takže na tuto adresu, která se vám tam objeví, budete zasílat bitcoiny do CoinMate a nadále s nimi můžete obchodovat, můžete zvýšit jejich hodnotu a následně i hned poslat na váš účet v podobě již peněz či elektronické peněženky nebo tu kartu od té Dagenzie. Tady si můžete samozřejmě vygenerovat nové adresy, ale je to zbytečné, stačí ta jedna adresa. Tak, už mi tak nějak nic nenapadá. Pokud se tedy rozhodnete zaslané bitcoiny vlastně z CryptoMine prodat, samozřejmě za finance, jednoduše si zde zadáte, kolik budete mít jejich zůstatek toho bitcoinu. Zde si můžete určit vaši cenu, za kolik chcete odprodat. Samozřejmě to můžete natáhnout výše, ale zase ne moc samozřejmě, protože ten obchod by tam potom stál velice dlouhou dobu. Zde vám to hned vlastně přepočte na dolary, pokud zadáte tu částku v bitcoinech. Pokud byste chtěli okamžitě prodat ty bitcoiny, zakliknete položku Instant a prodáte vlastně za tuto cenu, kde je cena za 1 bitcoin. A dáte tlačítko Sell, tedy prodat, pak se vám objeví takové vyskakovací okno malé, ještě k potvrzení, jestli opravdu chcete vytvořit ten obchod a dáte tedy OK a tím je obchod vytvořen. Jakmile někdo koupí, je to velice rychlé, ty bitcoiny, tak samozřejmě i hned se vám to objeví v balanci, tedy už v dolarech, které si můžete následně vybrat, jak jsem říkal, na účet, na elektronické peněženky, EgoPay, OKPay, anebo na tu
kartu agencie a pokud se rozhodnete si ji udělat. Takže to by bylo asi tak všechno. U nákupu Bitcoinu je to zase stejné. Pošlete si peníze do CoinMate, zadáte, kolik chcete vlastně koupit těch Bitcoinů. Hned vám vylítne vlastně ta cena. Pokud budete chtít okamžitý nákup, zase zakliknete Instant, koupíte je za tuto cenu, kterou uvidíte vždy a klikáte na položku Buy, tedy koupit. Tak, to by bylo asi tak všechno, to byl hlavní důvod, proč jsem vlastně dělal to druhé video ke CryptoBuy, abych vám ukázal i tento web, jak jednoduše lze ty bitcoiny směnit a ještě navíc se ziskem. Já tuto práci, nebo jestli se tomu dá říkat práce, miluju ty bitcoiny, že je to opravdu zcela pasivní. Můžete dělat cokoliv, spát, jít na procházce a stále vám to ty peníze vydělává. Ty finanční převody jsou velice rychlé a ten účet se to dá dostat všechno během toho jednoho dne. A oproti jiným systémům, už to takhle čtu na tom Facebooku a tak dále, pořád lidé píšou, přišli, nepřišli. Je to jak v pohádce, prostě našli, nenašli. Takže já zcela jistě tu těžbu těch kryptoměn doporučuji, obzvlášť tedy ten web CryptoMine, s kterým jsem velice spokojen. Jak jsem říkal, jsem v tom kontaktu s tím adminem, takže což mě taky jako usvědčilo v tom, že ten člověk opravdu má zájem na budování tohoto webu a že to není jen prostě, jak se říká, podvod na lidi, že to je placeno z vkladů, ale opravdu ta těžba tam probíhá. Jak jsem říkal, je to legální společnost, licencovaná v Anglii. Budou připravovat tedy ten vklad na účet CryptoMine pomocí toho bankovního účtu či kreditní karty. Takže v tom případě musí být samozřejmě ta společnost ověřená, jinak ty partnerské společnosti, které poskytují vlastně ty platby, to samozřejmě nepovolí. Tak aby jsme si to shrnuli na závěr, nákup tedy od 0,1 TH, dnes je 13.12., takže dnešní cena je 38,50 za tento výkon. Takže já určitě doporučuji samozřejmě podle vašich možností. Pokud můžete, nakupte více než 0,1 TH. Čím více nakoupíte, tím vyšší samozřejmě bude váš denní zisk, který si následně i hned ještě v ten den můžete vybrat a poslat na váš bankovní účet zase přes ten web CoinMate. Takže já se budu s vámi pomalu loučit, jak jsem říkal, veškeré ty odkazy dám do popisu tohoto videa. Zase, kdyby měl dotaz někdo, můžete mě kontaktovat, dám tam e-mail, dám tam i Skype, takže kdo z vás by chtěl ještě vědět něco, já vždycky, když to video dělám, tak dělám to opravdu ze startu, nemám žádný poznámky, nic, dělám to z hlavy, takže je možné, že jsem na něco zapomněl, takže pokud budete mít jiný dotaz, tak samozřejmě mě můžete kontaktovat. Takže já se budu s vámi těšit na případnou spolupráci a přeji vám krásný večer.